Téměř 57 tisíc obyvatel České republiky aktuálně žije nebo má zkušenost s rakovinou tlustého střeva. Každoročně se nově vyslechne tento nepříznivý ortel dalších 8,5 tisíce občanů a téměř 4 tisíce lidí na tuto zákeřnou chorobu každoročně zemře. Z hlediska světových statistik drží v tomto ohledu Česká republika smutný primát. V aktuální době je nejčastější diagnózou, která směřuje k úmrtí pacientů, zejména mužského pohlaví, je právě karcinom tlustého střeva. Bohužel je to v dnešní době způsobeno nebo zapříčiněno i tím, že je nedostatečná prevence v této oblasti, respektive sami občané nebo pacienti tuto prevenci podceňují. Proto přicházíme také s kolonoskopickým screeningem, který má tuto statistiku výrazně omezit a ve své podstatě zvýšit šance pro naše pacienty. Městská nemocnice v Litoměřicích obhájila na konci loňského roku statut kolonoskopického centra, což ji nyní opravňuje provádět preventivní kolonoskopická vyšetření, takzvanou screeningovou kolonoskopii. Občané Litoměřicka tak mají své screeningové centrum přímo v nemocnici a pokud se rozhodnou toto preventivní vyšetření absolvovat, nemusí již jezdit do vzdálenějších center Ústeckého kraje. K tomu, aby toto vyšetření mohlo být prováděno, tak musí získat statut od ministerstva zdravotnictví a k tomu, aby tento statut získalo, je potřeba provést modernizaci toho pracoviště. To pracoviště musí splnit personální, technické vybavení a samozřejmě počty vyšetření, které jsou prováděny. Nemocnice ministerstvu zdravotnictví dokladovalo, že tyto podmínky splňuje a ministerstvo zdravotnictví v prosinci roku 2012 udělalo nemocnici statut screeningového centra pro kolorektální karcinom. Pracoviště se nachází v budově v suterénu pavilonu F a mohou jej navštívit občané poprvé v 55. roce věku. Kolonoskopii pak zdravotní pojišťovny hradí v intervalu 10 let. Screeningový program karcinomu tlustého střeva je jedním ze tří celonárodních preventivních programů v oblasti onkologie, kterým se lékaři snaží najít bezpříznakové nositele této choroby. V počátečních stádiích nemoci totiž většinou člověk žádné příznaky nemá, nic ji nebolí a tudíž ani nemůže vědět, že mu ve střevech bují nádor. Program je určen pro občany od 50 let věku, kde riziko vzniku této nemoci značně stoupá. Od 50 let mohou tedy občané u svých praktických lékařů nebo ženy u praktických gynekologů získat test na skryté krvácení z konečníků. Pokud je negativní, opakují jej pak každoročně až do věku 55 let. Poté se může občan rozhodnout, zdali i nadále bude pokračovat cestou testování krve ve stolici, nebo zda se nechá vyšetřit v kolonoskopickém centru. Může se vlastně vybrat mezi dvěma vyšetření. Je to teda to standardní vyšetření na skryté krvácení jako laboratorními metodami, anebo ta koloskopie. Koloskopie je metoda samozřejmě mnohem přesnější, protože skutečně jako lékař teda to střevo vidí celé, v celém rozsahu a může prohlídnout, může vidět barevné změny, může vidět změny, které mohou třeba vést potenciálně ke vzniku nádorové bujení. Takže je velice důležitý, jako spíš nebo rozhodně lepší a výtěžnější teda provést toto vyšetření. Pakliže jsem patřím k rodině, která neměla v anamnéze rakovinu tlustého střeva, pokud toto vyšetření je v pořádku, mám jistotu, že bych 10 let se vyšetření nemusela opakovat, abych ani neměl onemocnit tímto nádorem. Vyšetření probíhá po přípravě pacienta, protože na toto vyšetření musí být připraven, čisté to střevo musí být očištěno, abychom mohli celé střevo prohlídnout. Pacient se dostaví sem k nám do naší ambulance, dostane takové jedno prádlo na jedno použití, aby se teda mohl připravit a toto vyšetření v lehké analogosedaci provedeme a trvá zhruba 20-30 minut. Slavnostní zahájení činnosti centra proběhne 5. června v Kulturním domě v Litoměřicích. Veřejnost se zde může zúčastnit výstavy Střevotour s velkou maketou tlustého střeva. V ní si lidé prohlédnou, jak vlastně nádor ve střevě vzniká, jak se vyvíjí a co mohou udělat pro to, aby omezili riziko jeho vzniku. Zároveň zde bude promítán nový osvětový dokument s Mirkem Etzlerem a městská nemocnice v Litoměřicích zde bude zároveň zájemcům radit v konkrétních situacích a vysvětlovat princip vyšetření.